Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday just for you. Už natáčím. Ať nám to Lubasa natočí, abych to udělala. Aby nás to Lubi natočí teda. Je to třeba otočila na sebe třeba takhle. Jo! To je náš jedinečnej, neskutečnej, výjimečnej. Já vás mám rád, i když mě už trošku začínáte srát. Neskutečnej, výjimečnej, na nás auták. Teď už to natáčí, paníček, teď už tam počítá. Tak, připravit. Já vám rozsvítil. Pozor, dobrý je to. Ten nemeček mě všichni. Snažím se. 3, 4. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teď všichni natočíme. To bylo vystačit. A já vše. Káťo, jsi hlavní. Můžeš. Jo, takže Káťo, že ti nás tady nesvěděláme. Takže dneska tady tancujeme a učíme se sestavovat. No, takhle, ne, počkej, natáčí to? No. A teď tam nebudu. To dělá Ježka. A že by to selfie takhle. Můžete? Kačenko, já na tebe nevidím. Já totiž nechci být vidět, Pačo. Jo, pojďte vidět všichni, tam. Ne, Kačírku. Ne, Kačí fakt trošku vlec, prosím. No, nebo. Ty to bude jenom pro Francovo. No, právě. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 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 Ruka, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pojďte s náma šlapat zemi. Musíš jít nejdřív doleva. A jdem. Boj to na mě. Můžeme? Tak 3, 4. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pojďte s náma šlapat zemi.
dělá. Děláme nejdřív rozhovory. Kačí, jak ti to... Lubčo, máš toho dneska velké deprese? Ani ne. Ne? Peťo, jak ti máš názor na dnešní trénink? Dobrý, dneska to ne. Nám všem to jde hezky. To je až dobře, to je dobře. Kájo, jaký máš z toho pocit, jsi tady nová a vidíš to poprvé? Je to těžký. Dančo, Dančo, Dančo. Dančo, Dančo, Dančo. Ahoj všichni. Jdem, Káťo, jdem. Jak holky tancujou, je to hezký, moc pěkný. Tady je ta, co to tady všechno zařídila, je moc šikovná. Aspoň něco máme. Jo, ty si tohleto si naštěl na začátek. Můžete se stoupnout na místa. Máme improvizovaný reprák jenom. Neskutečnej, výjimečnej, no náš auták!
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday just for you.